A naším hostem je mladý herec Petr Uhlík. Dobrý den. Dobré ráno. Nevadí vám, že říkám, že jste mladý herec, když jste mladý herec? Já doufám, že jsem ještě mladý herec, takže. Kolik vám to je to 25? 25 let? Máte za sebou řadu postav, tu menších, pak teď tu největší, o které se hodně mluví. Mm. Ostatně z toho projektu, ve kterém účinkujete, tady byl Petr Něnička. Mm. Ten tam hraje takovou normální postavu. Mm. Když to vyhráte toho hojera, toho sadistického vraha tom šestidílném seriálu Metoda Markovič. Proč jste to vzal? No, za prvý si člověk asi nemůže úplně vybírat role. Jasně. Jakože nejsem v přebytku nabídek. <laughs> A to za prvý, ale jako vlastně nejméně. A za druhý, protože je to skvělá podle mě herecká příležitost. No, zmocnil jste se jí tedy, co jsem viděl, tak brilantně. Nepoklepáváte pořád tou nohou pod stolem? Ne, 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 už ne, doufám. Protože víte, co mi řekla kolegyně v kanceláři? Nevoď ho sem, já bych se ho strašně bál. Je to častá reakce? Uh, na mě píšou lidi, že děkou za to, že se mě bojí, což mi přijde velmi zvláštní. Ale je to tak. Takže nevím, doufám, ale teď to musím zaklepat, ale nebudu to dělat, abych, klepejte, ne, abych naučil. Takže vlastně, když mě zastavují lidi, tak fakt děkuju za hereckou práci, nikoli za to, že si myslí, mm, že jsem mm. herce, což z čeho jsem se fakt jako bál vlastně reálně, že se to může stát, ale ta záměna díky tomu i, že přesně jsem se nemohl zarít něčím jiným, takže člověka to potom stahuje do nějaký jednotné role a vnímání skrz tu jednotnou roli. Ale neděje se to, fakt se to neděje a jsem za to hrozně rád. Ono celé to má ještě jeden rozměr, že ten Ladislav Hojer fakt žil, fakt ano. vraždil, nejenom vraždil, tedy ještě znásilňoval a nejenom, ano. že znásilňoval, už nebudu pokračovat, pak ano. dostal trest smrti. Ja. Tak to je to možná, je tam taková ta trochu míra pochyb, mám to vzít, nemám to vzít, je to podle skutečný postavy. Neměl jsem Nebe. žádný pochybnosti, jakože rozhodně je to morálně složitější, hmm. ale je to podle mě role, která nabízí fakt hrozně moc pro to jí stvárnit nebo pro to, aby měla nějakou širokou škálu emocí a ukázat na té větší ploše vlastně uh, to všechno. Ale no, nevnímám to tak, že by se člověk rozmýšlel nad tím vůbec. Spíš to bylo takový, že člověk cítil, že přesně jméno Pavel Soukup, režisér mm. a všechny, všechny vlastně různý jednotlivý články toho všeho přesvědčovali člověka O tom, že to bude něco většího než e, běžná produkce, nebo tím nechci urazit teďka i jiný produkce, ale že člověk no, cítil tak různou osudovost no. jako takovou osudovost toho projektu a, a tím pádem do toho dal člověk všechno. Vy jste musel kvůli té roli hojera zhubnout to 10 kilo a už mm -hmm. jste asi zase nabral, ne? Nevím, neměřím, ale. No. Možná tak už tam asi, nemá nemáte tak propadlé ne, to, nemám, tam, že to jako, nemám. Jako, jako ten hojer. Vy tam hrajete kromě jiných, taky s Adamem Mišíkem a s mm -hmm. Václavem Neužilem, To už jsou slavné osobnosti, mm -hmm. trochu biznesu. Václav zejména herectví, jací jsou takhle jako partneři? Ještě bych doplnil uh, Petra Lněničku. Toho a... vynechávám, protože je to staniční hlasaravího žurnálu a byl tady minulý týden. Tak ho taky... zmiňuji já. A Dano Heribana, který zemřel hmm. během natáčení, ale tak celá tahle ta parta, kterou jsme tam měli, byla úplně neuvěřitelná v tom, jak ji dávala člov... člověku backup nebo prostě podporu. A bylo to neuvěřitelný. Nedokážu si představit, že s jinou partou to vlastně prožije člověk, tenhle ten nějaký prvotní větší zážitek mm. nebo tuhle tu možnost, protože jsem byl na začátku samozřejmě úplně šíleně nervózní a díky nim jsem si to i užíval hned od začátku, což fakt jsem nečekal, upřímně. Manželky některých herců říkají, že je to složité být manželem herce, protože mm. když je poctivý, vy třeba on, on Ivan Trojan a mm. další, tak si ty postavy nosí domů a oni žijí třeba 70% života s úplně cizími lidmi, které mm. se vlastně nikdy nevzali. Vy jste si nosil domů hojera? No, ne úplně hojera, ale rozhodně nějaký psychický přetlak a hlavně jako fyzické vnímání svého těla, I jak jsem zhubnul, tak se mi změnilo těžiště a všechno, takže jsem byl takový pokroucený celý. I mi manželka řekla, že jsem začal jinak vonět, a to bylo asi i tou dietou hodně. Hmm. A no rozhodně jsem si sebou tahal energie spíš, nebo myšlenkový vypětí, ale spíš i mě jako samotného herce, který se hned připravuje už na další obrazy třeba, který budou za týden nebo a nevím, pozítří nebo zítra, že jsem nechtěl podcenit ani jednu vteřinu toho, až tady budu sedět přesně teď jako a měl bych pocit, že jsem podcenil cokoliv, což jsem nechtěl, takže teď vím, že jsem nic nepodcenil, nebo vnitřně před hmm. sebou jsem si tohle obhájil, ale rozhodně vím, že to není možné dělat do nekonečna. Jako určitě je možné sebou si tahat tyhle věci, protože vím a cítím, že to jinak asi neumím. Nebo přijde mi to, že to je možná nějaká kvalita navíc, hmm. kterou člověk může v sobě uchovávat. Ale je možný to eliminovat, eliminovat ztráty. Tomu. <laughs> Aby člověk nedopadl, jako Jaroslav Plesl v tom legendárním seriálu, když se tak vtělil do Richarda III., mm -hmm. že schrben přišel na poštu v nějaké složenky a, <laughs> ja, ja. a mluvil tou shakespearovskou řeč. No, já spíš myslím o osobním životě, že člověk třeba může udělat, když přijde domů, tak před dveřma se ještě nadechnout mm. a říct si, může to sebou táhnout, ale teď nemůžu to, co táhnu, přehodit na to druhýho nebo tak, takže... Byť ten druhý tam ale taky hraje. Ano, taky. Teda ta druhá. Ano, ano, ta druhá. Ano, moje žena Andrea Uhlík Berecková tam hraje taky, ale tak pro, samozřejmě proto má vhodně větší pochopení a proto si myslím, že jsme se jako nerozvedli nebo nerozešli, protože to bylo určitě náročné. Nebo nejenom tohle, ale jako člověk cítí, že to povolání má jistá specifika, která nemusí pochopit úplně každý a nejsou každýmu příjemný spíš, pro, myslím, pro toho druhýho. Takže v tom je to rozhodně velká výhoda. Ale je tady Petr Uhlík <laughs> a chci se s ním bavit o rozhlase, protože Petr byl zapsán maminkou svého času do Dismanova rozhlasového souboru. Co dá takový Dismanov rozhlasový soubor budoucímu herci? Ty jo. Hmm? Hmm? Všechno, nebo já nevím. <laughs> nebo <tady nic. laughs> asi reklamní odpověď, ale jako pro mě to bylo zásadní v rámci i zpěvu, třeba i mluvy nebo vnímání textu jako možnosti zpracování a tak dále, jakože hrozně moc a samozřejmě i pro mě to byly jako pubertální léta, nebo já nevím, jak to mám popsat, dospívání mm. v, v, v hrozně dobrém kolektivu mladých lidí, kteří se zajímají o básničky a o text, takže v něčem hrozně eh, no zajímavý, zajímavý moc. Disman Čata i manželé Flegovi na vás byli evidentně píšní, protože při přípravě na rozhovor jsem si našel webové stránky Dismanova rozhlasového souboru, přesně deset let staré, psal se hmm. únor před deseti lety. A tam se píše na hudebně dramatický obor Pražské konzervatoře byl přijat letos absolvující Petr Uhlík. Na posledním táboře se stal skokanem roku, vydatně pomohl k úspěchu představení semaforie, když zahrál si v písničkách, psáno P.A.C. v P.A.C. ničkách, Brundibárovi, Rybovce, sporu i v dalších představeních. Jaké to jsou vzpomínky? Mm, krásný. Brundibár. No to byly skvělé zážitky, třeba když jsem hrál Brundibára, jak člověk stárnul, že, tak nastával ty jiný role, takže si prošel tím Pepíčkem a, a Pejskem a tak a skončil touto Brundibára a tam jsem měl jako nejsilnější pocity, protože jsme to hráli pro nějakou židovskou obec a hmm. pamatuju si, jak za mnou přišel takový starší pán a říkal, že se mu hrozně připomněl nějakýho kluka, který hrál Blundibára vlastně přímo asi v Terezíně nebo já nevím a to byly takovýhle šíleně silný uh, rozhovory s lidma. Co to bylo skokan roku na táboře Dismanče? Já se to úplně nepamatuju, je, si Já se to A co si pamatujete z těch táborů? z těch táborů si pamatuju, pamatuju hraní rozcvičky, <laughs> který vždycky vedl nějaký ze starších kolegů no. nebo vedoucích vlastně, který pouštěli, pouštěli hudbu a měli tam rádio speciálně táborový a bylo to skvělý. Pamatuju si večery, kdy byly taneční a ochutnávající večer jídla a potom samozřejmě kulturní olympiády a a básničky, který člověk, nebo texty, který cvičil, vlastně po dobu celého toho tábora a na konci hmm. byla taková jako v vozovkách soutěž. No, nádherný a hlavně pobyt v lese nebo v přírodě s pár lidí, který jsou všichni trošku jako divný. <laughs> divný. Nebo já to nemyslím špatně, je, ale, ale jo, když si to uvědomil jim. tak rozhodně jsme pěstovali o hodně větší citlivost, než kdybych si představil, když jsem viděl potom tábory různých mých spolužáků třeba na základce, tak jsem si uvědomil, jak moc eh, ta naše skupina je jako takových vhodně hodně víc citlivějších lidí, nebo zranitelnějších možná. Jaká je to tedy v téhle souvislosti cesta od citlivosti dismančete k boxu? Mm. No, což je sport, který provozujete, no, když máte už, čas. Teďka už moc ne, ale teď se zase k tomu vracím. A když jste zubnul těch deset jste, no. muší váha, <laughs> Je to tak. E, no. no, protože jsem dospěl do bodu, kdy jsem si uvědomil, že já trpím na obří přetlaky z práce. Jako obří přetlaky. Jako Takže to potřebujete ze sebe vymlátit. No, vlastně doslova, jo. E, ne samozřejmě do nějakého kluka, nebo který je se mnou ve sparingu, hmm. ale do toho boxovacího pytle rozhodně. No, zjistil jsem, že potřebuji nějaký takovej, hele Ventil. ventil, ale tyhle Takže... uh, impulzivní energie, která se jako fakt musí dostat ven, ne nějaká dlouhá, nevím, tenis nebo tak, že člověk hmm. tak postupně, ale tady nebo nevím, tak to vnímám já, protože já jsem dlouho nehrál tenis, ale že jsem, tohle to plní nějak uh, něco, co potřebuju. no. Tak některý herec si třeba potom představení, aby upustil ten přetlak, dá vína, mm -hmm. vy si dáte box. No to ne, to asi jenom taky klidně hláhevý nápak. A pak jdete boxovat? <laughs> ne, to ne, večer už neboxu. Mně se z toho boxu spíš stala teď taková Někdy teď jdu jako si sám zacvičit box, třeba s boxovacím pytlem, ale teď se mi z toho spíš stala taková forma kruhového tréninku třeba před představením, že se mě to hrozně dobře probudí a aktivuje, protože někdy má člověk dny třeba, víc, jak je dneska den, takový šedivý, jak jsou vlastně třeba teďka pátý den, tak třeba pro mě je to hrozně energicky komplikovaný se nějak nastartovat, i když piju hodně kafe. Takže tohle ta forma mě hrozně nějak nakopává. Hrajete stále ještě investigativního novináře Dalibora Tomáška. Ano. V seriálu Ulice. Ano. To hrajete, protože je to pro vás příležitost? Nebo protože to jsou snadno vydělané peníze? Nebo pro obojí? Um, tak za prvý to byla jedna z prvních věcí, kdy um, se mohlo počít s nějakým kontinuálnějším hraním někde hmm. před kamerou. To bych chtěl vypíchnout. A, a pro mě je to teda... Pořád hrozně důležitá práce ve smyslu toho, že mě dostává neustále do uklidňujícího pocitu před kamerou. Vlastně čím víc podle mě člověk před kamerou, tak tím méně si uvědomuje, že je před kamerou, a to je pro mě to nejdůležitější, co člověk, který se chce živit natáčením nebo chce hmm. dělat natáčení, to je pro mě vlastně úplně základní věc, že už se mi přesně teď někdy děje, že zapomenu na to, že se řekla akce a to je pro mě nejvýhodnější věc, která by podle mě měla jako nastat, nebo to je hmm. pro mě moment, kdy si uvědomím, že opravdu reálně asi teď můžu udělat to, co doopravdy chci a ne jednat v nějaký zkratce kvůli nervozitě a tlaku. Už několik let jste ale ve skrze divadelní herec, hmm. nemíchají se vám ty žánry, dokážete zapomenout na ta divadelní gesta před s noví, kamerou, jo, ale a to asi a hrát nějak. jenom la Hrušínský? rušínsky. Uh, nevím, to musí posoudit diváci, ale já doufám v to. Možná hmm. žiju v iluzi, ale. <laughs> no, <vám ne. laughs> vy, vy jste skončil v angažmá v činoherním studiu, v nad Labem. Míříte do nějakého stáleho angažmá, protože vlastně od studií jste stále angažován? Mm -hmm. Ne, nemířím. Teď je takový čas, vlastně první tři čtvrtě roku, kdy jsem na volné noze. Hmm. a. Už uh, mě přešly takové paniky z tý neznám, z té z velké neznámí toho, jaký je ten život na té volné noze, ale pořád ještě podle mě jsem si ho neprožil naplno, nebo nemůžu podle mě ještě o něm pořád dost mluvit hmm. o té volné noze, takže rozhodně chci ještě jako zažít naplno a potom až uvidím, co bylo pro mě asi důležitější nebo příjemnější, ale teď nemám v plánu žádný angažmá. Ještě jsme nezmínili, že jste hrál i v takových velkých filmech, neříkám, že hlavní role, ano. ale Postrništi boss, mm -hmm. Bratři. Co ještě to vám tak vypadne na mysli? Jo, um, z těchto filmů... Můžeme filmu, se podívat. Já jsem, já jsem spíš, já, jak říkám, <laughs> moje žena, minisériový herec. <laughs> jsem teďka, takže, takže to asi z těch filmů, hmm. myslím, že všechno. Potom bych vypíchnul ještě seriál Pět let. Pět let. Děkali. Damiana Vandráška, který mi přijde důležitý ještě. Pak Edicts. Samozřejmě, v režii Adama Sedláka, tak to je teď poslední vlastně věc ještě před Hojerem, nebo natáčením Hojera, nebo po natáčení Hojera, to bylo po natáčení. A no, to je jedna z nejsilnějších taky věcí, co jsem teď natáčel. Vlastně krátce po Hojerovi jste začal. To bylo hned 14 dní potom co jsme dotočili poslední obraz Hojera takže to bylo rychlý. Takže že ale... tam se taky hodilo těch minus 10 kilo, ne? Tam se, no já se mi nabírám postupně <laughs> asi, ale... ale, spíš se podle mě hodilo pro tu roli ta míra unavenosti, v který jsem byl. že <laughs> jsem to bral jako takový metafyzický výchozí bod, kdybych to takhle nazval, takže no. to bylo důležité. A to byla skvělá práce se super lidma, mladýma a to bylo úžasné. No. A zase takový úplně jiný svět i příběhové, i vizuální, takže no, jako hrozný štěstí jsem teď měl ve smyslu toho, že přesně byl Hoyer a najednou Edict a hned potom uh, vlastně to natáčení Krále Šumavy teď druhý a třetí série, hmm. tak to byl celý takový jako, no to byla jízda, jako nádherná, jako fakt ze, ze, s nejzajímavějšími lidmi podle mě teď, uh, s kterými bych chtěl dělat, vlastně se mi splněly úplně sny. Takže nejste nervózní na té volné noze, že vám no nikdo teď, nevolá? No teď mi nikdo nevolá, ale... A protože jste ve studiu, no. <laughs> ne, teď ne, máte ale máte vypnutý mobil. Spíš jako, no teď nemám, teď budu dělat divadlo s pomezím, ale jinak nemám žádnou práci, jakože ono to teď vypadá přesně, že lidi mě zdraví a říkají, že vy teď toho musíte mít nějak hmm. šíleně moc, ale ono to bohužel většinou bývá právě tak, že ta práce už se odvedla třeba před rokem, že jo. A teď, nic. A teď to vypadá, že já všude něco dělám, jenom že hmm. ono to není to divadlo, kde bych byl muset, <laughs> jako musel být přítomný, teď už je to beze mě. A, a, a tak já v Meet sám Meet teď... Factory jste k vidění. Ano, v Meet Factory. Teď Tam to je, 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 úžasné představení premiér. obyčejná žena, ano. kde Petr hraje matku. Je to tak, nebo fragmenty vzpomínek hmm, na matku, matku. se s Uhlířovou v režii Elišky Říhový. A teď 7. března teda to je vyprodaný, ale budou se nějak předávat hmm. termíny. No, to je skvělá věc od Eny Arno. Ano, ta matka je taková rustikální žena, řekněme. Proto se vyspáváte tou slámou a senem? Uh, ne, ne, ne. Ta, ta, ona není tak rustikální. Ona je spíš uh, to celý vychází z pocitu nemístnosti se sebou samým, jelikož měla problém a stydila se za to, že je vesnická holka, vlastně hmm, nejme tomu, hmm. ta matka. Takhle jsem to myslel, to je Takže, špatné adjektiv vesnická vesnická, vesnická nebo prostě, že se vždycky snažila dostat mezi ty měšťáky, ale zároveň těma měšťákama opoverhovala no. takový komplikovaný vnitřní stav. Tam je zábavné, že u programu, nebo u tohoto představení je upozornění, od Meat Factory. Cituji, v inscenaci se v jedné části pracuje se senem lomeno slámou. Pokud máte nějaké vážné zdravotní problémy s tímto související, napište nám, rádi vám zajistíme místo v zadních řadách, či domluvíme výměnu vstupenky. Kontakt sales za jo, jo, jo. Ano, no museli jsme k tomuhle dojít. Tak, tak to, že... začali kýchat? No to ne, ale my jsme začali kýchat a když jsme začali my kýchat, tak potom jako diváci jsou hnedka na prvním místě, kde by začal kýchat taky, takže takže to muselo tak být. Takže napřed jste museli podstoupit alergická vyšetření, abyste mohli tam hrát ty prvky s tím ne, se on tam byl ještě chvilku asfalt, takže to byla další, asfalt. to byla, to, bylo, to bylo taková jako, no taková věmová exkurze, ale naštěstí, nebo naštěstí, asfalt se prostě zahodil pryč, takže tam zůstalo už jenom to seno. Takže podmínky <laughs> na to být divákem se zmenšily a, a už může být hodně víc lidí. Další představení je mít vektory 7. března? 7. března, ale je vyprodáno, no, takže. No, říkal jsem, že vás zveme. Jo? Jo, jo, Jsem nevěděl, že je vyprodáno. Ano, jo, jo, jo. no, teď jsem se koukal právě dneska ráno. A, a nějaký přístavek? Určitě. Kdybych chtěl? určitě. Určitě. Určitě, určitě. <laughs> <laughs> mám takovou otázku na herce a rád bych věděl, jak to v tom přípravném stádiu chodí. Mm -hmm. Když někde čtu, že divadelní představení trvá 130 minut i s přestávkou, mm -hmm. kdo rozhoduje o tom, jestli se bude hrát v kuse nebo jestli tam bude ta přestávka? Myslím, že režisér určitě. No. A k čemu je dobrá ta přestávka? tak v některých scénách na to, že si člověk dá chlebíček, a, ale v některých je třeba i změna nějaký jevištní mm. plochy nebo scenografie nebo to je koncept, kdy se třeba mění myšlenka daného textu nebo inscenace. Může se s tím zacházet samozřejmě různě. No. Je to taková pomyslná, takový, může to být pomyslný portál nebo taková transformace, dejme tomu třeba jevištního mm. tvaru, když se s tím pracuje vědomně. Někdy je to samozřejmě kvůli tomu, že je tam napsaný, že má být pauza. <laughs> Nespadne tomu řemen? Tak záleží na tom, jak, nebo co má člověk na srdci a co chce říct tou inscenací. A čím se občerství o za, prvý, za prvý samozřejmě, ale ještě za nultý vlastně ještě předtím je to asi o, o, tom, že člověk má co tou inscenací říct hmm. jako režisér a tím pádem pauza, nehraje roli. To byly na damu kdysi taková skripta. I pauza hraje se jmenovala. No, no, no. No, tak jo, to, to platí v hereckém podle mě v projevu a tak dále. Rozhá se, odprává Ano, no, nesmí, být, mo, nesmí být moc rychlý zvukař. <laughs> jo, jo. Protože od pauzy k poruše je to jenom krůček. Mm -hmm. Vy říkáte, že máte, nebo že se, že vás zajímá nadpřirozený svět. Mm -hmm. Nerozumím. Nerozumíte nad přirozeným světu, ne, nebo? Nevím, co to je. Ve vašem podání? Hmm, v mém podání je to svět, který asi existuje jenom tady v hlavě, hmm. nebo svět, který nemá žádný limity a žádný omezení a svět, který může být ve vteřině úplně jiný, tím, že člověk změní pohled, pohled na tu danou věc a tak dále. Jako je to? Dejme tomu svět fantazie, tak bych to hmm. nazval. Takže ne nějaká čá, nějaké kouzla a čáry. Tak rozhodně, tak je to i... Aha. Tak jsou to třeba tarotové karty. Je to všechno, co se dotýká nějakých vnitřních pilířů našeho myšlení. Něco, co je hlubšího než my sami. A ty tarota, tarotové karty jsou dobré k čemu? Proto to přirozeno. Ehm, tarotové karty... Teď to je takový docela i velký boom vnímám hmm. kolem sebe, hmm. že se nějak vrací zpátky, ale. I do hereckých kruhů. Mm -hmm. jo, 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 Ano, ano. Uh, moje žena je v už dlouho a já jsem se vlastně dostal k ním skrz moji ženu. Hmm. A. Vy jste vyšel v kartách. <laughs> to ne, to ne, to ne, ale teď jsem mi pořídil nějaký tarotové karty asi z předminulého století, protože Vásky. to je fakt její vášeň. A... No, pro, podle mě jsou to věci, které samozřejmě se jim člověk může smát, a že jsou pro lidi, kteří jsou pověrčiví a tak dále, a že vždycky v nich člověk najde to, co chce upřímně. Ale ty znaky a ty, ty symboliky, s kterými ty karty pracují, hmm. mi přijdou, že jsou něco velmi hlubokého, co se dotýká nějakého našeho nevědomí, nebo něčeho, co funguje na bázi nás, aniž bychom o tom věděli. Promlouvat to k nějakým primálním věmům nás samotných. Vy jste přemýšlivý, mladý muž. <laughs> ne, nevím, nevím. Ale jakože to, to mě baví. <laughs> to mě baví no moc. Ještě jsem neřekl, že jste taky režisér. Ale jednou jste něco režíroval. takhle víc víckrát, víckrát víc Ale, Aha. ale teď už nemám takový ambice. A básničky? jste Píšete básničky? Už taky ne, ale... Takže neboxujete, nerežírujete? No ne, spíš teď na to nebyl tak čas. Hmm. Uh, Plně, musí nějaké rozpoložení. Ne? Hodil jsem do toho plně uh, energii jako jiným směrem a teď se k tomu zase vracím, protože jsem hodně sám se sebou a, a to jsou časy, kdy tohle podle mě přichází na radu, No. A housle berete do ruky jak často? K těm se vracím úplně podobně jako k těm věcem, hmm. o kterých jsme se teďka bavili, že člověk na to neměl úplně mentální kapacitu, ale teď uh, z té samoty v vozovkách, jako myslím tím, že... Už nemá člověk jiné možnosti, jak trávit čas sám se sebou a dávat je do těch jiných věcí hmm. a vlastně neřešit sám sebe. Tak teď se to vrací. No. Teď jsem si je přivezla a už se snažíme nějak zase rozpohybovat. Když říkáte řešit sám sebe, je to nějaký generační pocit? Teď nechci, abyste byl mluvčím Generace 25, let bych ne? si ani netroufal. Mm, nevím, mám pocit. Jako, je to nějaká <laughs> přirozenost moje. Hmm. Nevím, jestli to tak mají všichni, ale. Cítím, že v samotě je všechno. Je spoustu odpovědí na věci, na které člověk nedostane odpovědi mezi lidmi, prostě v tom hluku informací a různých odběhů od sebe samotného. Na tohle téma měl skvělou úvahu kdysi dávno Josef Kemr, herec hmm. Národního divadla, když mu říkali, tak vy bydlíte sám, bo já tam nejsem sám. No ne, vy přece bydlíte sám, ale já tam nejsem nikdy sám. Pane Kemre, vy tam bydlíte sám, ale já jsem tam sám se sebou. <laughs> to bylo geniální podle mě. Takhle, nějak no, to, takhle to vnímám a vlastně to vnímám i tak se ženou, že teď není to asi otázka, téhle chvíle, ale hledáme nějakou samotu třeba v ústeckém kraji, kde hmm. člověk opravdu může se odprostit od toho společenského šumu, který je mi třeba čím dál tím víc nepříjemný tady v Praze, protože je to všechno hrozně intenzivní a já, jak jsem byl v má v Ústí, tak sice jsme celou dobu bydli v Praze, ale člověk se dostával do hrozně moc situací, že nemohl někde být kvůli tomu, že je v Ústí. Teď se to, teď to <laughs> přestává být pravda a já mám pocit, že jsem poprvé v Praze, Hmm. a teda opravdu to nezvládám. <laughs> nezvládám sám sebe a nezvládám uh, ten celý tlak na všechno, jo. Každý večer člověk může cokoliv dělat, může kamkoliv jít, prostě může konečně vidět se s kamarádem, hmm. s kterým se dlouho neviděl, těch kamarádů je tisíce nebo přeháním, Jasně. ale jakože takže cítím tu tendenci, jako trošku najít uh, místo a to hrozně souvisí samozřejmě s přírodou, která mi chybí, no, hmm. nebo mám Pocit, že Praha je vlastně v tomhle tom ještě hrozně dobrá, jako ve smyslu zelených ploch a tak dále, že my bydlíme vedle stromovky, takže to je nádherný, úplně nádherný. Ale ten Mám pocit te to blízko do zoo. <laughs> to taky, Ale ten pocit toho, no. co třeba jsem já zažil, nebo zažíváme se ženou v ústeckém kraji v té přírodě a mezi těma skálama a fakt místa, kde jsou ještě opuštěný, který mm. fakt. Kde jsou ještě lvy, vyřekla Hanzelka a Zikmund, tak, tak tam tam se mi asi líbí ze všeho nejvíc. Kontrolní otázka na závěr. Mm -hmm. Z kterého filmu v téhle souvislosti je hláška Ústí není Praha? Sakra. <laughs> <laughs> <Nevím>. <laughs> vrchní, vrchní. <laughs> Petr Uhlík byl naším milým hostem. Petře, ať se vám daří, Děkuju bylo moc krát. Mějte se hezky. Nashledanou. Nashledanou vám i posluchačům.